Kdo jste myslela, že vás hledal? Vlastně nikdo. Vím, že na Thornfieldu už nikdo nežije. Psala jsem kdysi paní Fairfaxové, ale nedostala jsem vůbec odpověď. Proč mě tedy pan Briggs hledal? Váš strýc na Madejře zemřel. A vy jste se stala jeho dědičkou. Jste bohatá. Pokud jste Jana Aerova a pokud to prokážete, ale to si myslím, že nebude tak těžké. Ani se nezeptáte, kolik jste zdědila? Kolik? Maličkost. 20 000 liber. 20 000. Není to omyl. Bohu dík, ne. Pokud se ovšem o penězích dá mluvit jako o daru páně. Nevím, mnohým štěstí nepřinesli. Ale vy jste rozumná a nevíte jistě, co s nimi. Tváříte se tak, že bych sem nejraději zavolal s Fary Hanu, aby vás opatrovala. No, už půjdu. Prosím vás, napište panu Briggsovi, aby přijel. Ale co nejdřív. A dejte zprávu Dianě a Marii, ráda bych s nimi o tom všem mluvila. Ode dneška za týden se u vás na faře stavím. Byla bych moc ráda, kdybyste tam všichni byli. Děkuji. Myslíte, že je to rozumné? Co? Nechat vás tu teď takhle samotnou. Však jsem přežila jiné věci. Děkuji vám, Jane, moc za tu zprávu. I za všechno ostatní. Mám vás moc ráda. A teď už dobrou noc. Dobrou noc, Jano. Tam ne. Posaď se k ohni, jistě si cestou promrzla. Však tam svítí sluníčko, docela hřeje. Tohle sluníčko hřeje líp. Ty tam v té své škole vymrzneš až. Ale teď se všecko změní. Slyšeli jsme, jaké tě potkalo štěstí? Štěstí je prázdné slovo. Nic na tomto světě se neděje bez vůle našeho pána. On chtěl, aby Jana ty peníze získala. On jí také jistě vnukne, jak s nimi naložit. Dobrý den, Jano. Dobrý den, Jane. S tím vnuknutím to máte pravdu. Už nějaký nápad mám. Proto jsem vás taky pozvala, abych se s vámi poradila. Něco dobrého jsem mám upekla, co přijde za chvíli. Pojď, posaď se.
Jistě jste už slyšeli, co mne tak znenadání potkalo. A Jan vám asi také řekl všecko ostatní. Snad tedy pochopíte, proč jsem se rozhodla k tomu, co vám chci teď navrhnout. Vás tři mám ráda. A mě ne? Vás taky. I když jste mne hladovou a vysílenou odehnala od Prahu. A za to mám do smrti píkat. Buďte ráda, že jenom do smrti. Jan by řekl, že ještě po smrti vás budou sužovat mouka pekelná. Jano. Ne, teď vážně. Vy tři jste se mne ujali a zachránili jste mi život. Zamilovala jsem si dům na Blatech, kam jsem za vámi tehdy přišla. Chtěla bych tam žít. Chtěla bych celý život prožít s vámi. Z mého dědictví mi úplně postačí 5 000. Jsou to ohromné peníze. Rozhodla jsem se, že každému z vás dám právě tolik. Proč mlčíte? Jano, to nemyslíš vážně? Myslím. To my si přece nezasloužíme. Jano, neumíte si představit, co by pro vás těch 20 000 mohlo znamenat. A vy si zas neumíte představit, jak já bych si konečně přála mít domov. Vždyť já jsem ho vlastně nikdy neměla. Kdybychom žili společně, měla bych sestry a bratra. Můžete mít domov daleko krásnější, než by byl s námi v domě na Blatech. Můžete se vdát, mít děti. Mohu, ale nechci. Jsi mladá, brzy budeš uvažovat jinak. Mě by si z lásky nikdo nevzal a pro peníze to ne. Navrhuji rozdělit peníze a žít společně v našem domě. Chcete mě za sestru? Jančko. A teď tady na faře zůstanete nejmíň 2 měsíce. A v domě na Blatech, ať se ani neukážete. My s Hanou, my tam odjedeme, celý dům obrátíme vzhůru nohama, vysmejčíme, umyjeme, naleštíme, koupíme nový nábytek a teprve potom smíte přijet. Dohlednete na ohry, slečno. Jistě. Děkuju. Ano, běžte raději do kuchyně, já tam potom za vámi přijdu. Ale v kuchyni mám všechno hotovo, jen dopec procana. Nebýt toho, že pan Jan přijel mnohem dřív, než měl, byl buší krocan upečený. Myslíte, že se jim to bude líbit? Líbit. Slečno, Jano, nedovedu si představit člověka, kterému by se u nás nelíbilo. A když, tak jen to řekne mě, to já mu dám. Našla jste zřejmě zalíbení v domácích pracích. Takovou radost jsem ještě nepoznala. Zařizovat domov vlastníma rukama podle svého vkusu. Viděl jste taky ostatní pokoje? Ano, nahlédl jsem do jednoho. Někdy mám obavu, že jsem se vás tím dotkla. Léta jste tu žili a byli zvyklí na každý kousek nábytku. Ty změny možná teď porušují vaše vzpomínky. Myslím, že jste se snažila mnohé zachovat. Doufám, že se mi to podařilo. Jistě. Ostatně já těmhle věcem nerozumím a nekladu na ně ani takovou váhu. Ale to mě mrzí. Bude to přece domov nás všech, i váš. Kdo ví na jak dlouho? Tak vy jste nezměnil své rozhodnutí? Nezměnil a nezměním. Můj odjezd je definitivně určen na jaro. A co vaše nevěsta? Slečna Oliverová. Slečna Oliverová bude se vdávat.
Tak vy se přece vezmete. Slečna Oliverová se provdá za pana Grambilo. Špatně jste si vyložila náš vztah. Jak vidíte, svedl jsem boj s pokušením a vyšel z něho vítězně. Ještě jedno takové vítězství a mohlo by vás zahubit. Ne, to už nebude potřeba. Budu přece misionářem. A právě tomu musím všechno podřídit. Škoda. Škoda? Proč? Proč škoda? Vždycky, když slyším mluvit druhé o mé misijní práci, je mi divné, že právě oni sami netouží přihlásit se pod můj prapor. To bude tím, že máme každý jiné schopnosti. Proto musí být více praporů. Bylo by bláhové, kdyby slabí chtěli pochodovat v jednom šiku se silnými. Ale já přece nemluvím ke slabým. Obrátím se k takovým, jako jste vy. K takovým, kteří jsou toho úkolu hodní a schopní. Slečno, Jano, jsou tady. Už jedou. Jedou, Jene. Vy nepůjdete sestry přivítat. Jistě. Chtěl bych s vámi mluvit. 15. dubna odjíždím. A je to definitivní rozhodnutí? Ano, je. Není vám líto, že už se nikdy neuvidíme? Je. Ale všecko se dá přece změnit. Zůstaňte. Vždyť jako duchovní můžete vykonat mnoho dobrého i zde v Anglii. Neodjíždějte. Neopustíme jeden druhého. Znám lepší možnost. Jakou? Pojeďte se mnou. Ano, se mnou do Indie. Jako moje žena. Bůh a příroda vás stvořili, abyste se stala ženou misionáře. Vím, že jste schopna plnit těžké povinnosti. Dlouho jsem vás sledoval. Jste houževnatá, pevná, statečná. Vím, že taková jste. Nedostala jste do vínku dary tělesné, nejste krásná. Ale za to máte vzácné dary duševní. Prosím vás. Vy se musíte stát mou ženou. Žádá vás o to nikoliv pro své potěšení, ale pro službu našemu společnému pánu. Já ve vás vidím bratra, vy ve mně sestru. Nechme to tak. Ne, to nemůžeme. Vyhledejte si někoho, kdo se k vám hodí líp. Chcete říct, kdo se líp hodí pro můj účel? Už jsem vám řekl, že nechci spojit svůj život s vámi jako bezvýznamný lidský tvor. Potřebuji vás jako misionář. A já vám říkám, že je to pýcha považovat se za někoho významnějšího. Neexistuje přece člověk, který by byl bezvýznamný. Vám se to tak možná jeví, ale mně ne.
Bohu bych dala své srdce ráda. Vám ne. Mně ne? Proč? Protože vy o mé srdce nestojíte. Nabízím vám přece společnou cestu pro celý život. Cestu. Ale ne lásku. Budeme spolu žít. Jistě pak přijde i láska. Takovou představou o lásce já opovrhuji. Pohrdám tím citem, kterému vy říkáte láska a který mi nabízíte. A opovrhuji vám i za to, že mi ho takto nabízíte. Taková slova jsem od vás nečekal. Odpusťte. Ale je to vaše vina. Nehněvejte se. Pusťme to už z hlavy. Stalo se něco? Ne, proč? Slyšeli jsme do kuchyně nějaké hlasy. To bylo jen takové dohadování. Janovi se něco nezdálo. Že prý jsem ten stromek špatně ozdobila. Stromek? Takových věcí si jen nikdy nevšímá. Máte všechno, co jste chtěla. Domov, rodinu, sestry. A přece se nezdáte být spokojená. Nemám všechno. Ale mám dost, abych byla... Šťastná? To je velké slovo. Vy znáte dobře svůj cíl. Měl byste tedy být šťastný, jste? Ne. Bolí mne, kam tíhne vaše srdce. Co vy víte o mém srdci? Vím, že stále myslíte na pana Rochestra. Jenže tenhle vztah je nezákonný a neposvěcený. Divím se, že jste ho v sobě už dávno nepotlačila. Asi proto, že ještě neumím být tak chladná jako vy. Ale podvedl vás. Protože byl sám podveden. Ale to snad. Vy ho ještě omlouváte? Nemá to zapotřebí. Chcete ho vyhledat? Ráda bych věděla, co se s ním stalo. Pak ovšem mě nezbývá, než se za vás modlit. Jene! Jsem nešťastná, že se na mě zlobíte.
že už to není takové jako dřív. Buďme zase přátelé. Doufám, že jsme přátelé. Ale ne takový jako dřív, však víte sám. Musíme se rozloučit takhle. Vy se mnou opravdu nechcete odjet? Řekla jsem vám už několikrát, že s vámi pojedu, když si to budete přát. Jako vaše pomocnice, jako vaše služka. Ale ne jako vaše žena. Trváte na tom? Trvám, Jane. Jen jako misijní pracovnice. Ne. Ne. Víte sama dobře, že to není možné. 30letý muž a 19letá dívka. Zřejmě máte strach o svůj vlastní život. Ano, abych jej nepromarnila. A kdybych udělala to, co mi navrhujete, pak by to bylo skoro totéž jako spáchat sebevraždu. To musím být ve vašich očích velice zlý a podlý člověk. Ne, Jane. Jste hodný, dobrý člověk, ale zapomínáte na lidské city. Vidíte jen své vysoké cíle a proto každý z těch nepatrných, tedy i já, udělá nejlíp, když vám uhne z cesty, protože jdete a hledíte do nebe. A ty, kdo se vám připletou do cesty, byste mohl chtě nechtě zašlápnout. Nevím, co bych vám měl na to říct. Kdysi jsem se domníval, že ve vás vidím jednu z vyvolených. Ale Bůh vidí věci jinak než člověk. A on má zřejmě s vámi jiný úmysl. Staň se jeho vůle. To bude, jen. Neodjíždím nastálo. Za několik dnů se z Londýna vrátím a pak tu ještě 14 dnů budeme spolu. 14 dnů, co to je? Měl by se schystat. Za chvíli tu starý Brandon bude. Nashledanou, jen. Ale no tak, slečinky. Tak ho nezdržujte. Hana má pravdu. Čím dřív odjede, tím dřív se nám vrátí. Až se vrátím, zeptám se vás ještě jednou. Naposled. Uvažujte o tom. Thank you.
Jano! Kde jsi? Vrať se, Jano. Ne, jeho hlasu nenaslouchejte. Naslouchej jen jednomu hlasu. Hlasu svého srdce. Co ono něm ví? Že je zarmoucené, protože bylo podvedeno. Má být podvedeno znovu? Janu, podvést vás může jenom láska lidská a ta sídlí v cizích srdcích, proto jí nevládnete. Ta, o které mluvím já, je láska k dobru, k bližním. A tu si nesete sama v sobě. Ta vás nepodvede, pokud sama sebe nepodvedete. Máte pravdu, pastore Riversy. Člověk by neměl sám sebe obelhávat. Za pár dnů se s vámi rozloučím. Ještě jednou vás spatřím a pak s Bohem. Už nikdy. A právě tak chci vidět jeho. Ještě jednou ho spatřit. Jednou. A naposled. Chtěla bych taky odjet. Nebojte se, nikam nadlouho a nikam daleko. Za pár dnů se vrátím. Myslíš, že je to rozumné cestovat sama? Já se nebojím. A přijdou ti tvoji známí naproti? Ne. Nevědí o ničem, chtěla bych je překvapit. Cesta nebude zlá, je už jaro, teplo. Jedeš za nějakým přítelem? Za jedním člověkem, o kterého si už delší čas dělám starost. Je tu někdo? Dobrý den. Dobrý den. Mohla bych dostat něco k jídlu. A čaj. Hned to bude. Slečna u nás zůstane? Máme slušné pokoje. Ne, já cestuju ještě dál. Ale možná, že se tu zastavím na zpáteční cestě. Slečna to tu zná? Trochu. Kdysi jsem tu žila, ale jen na krátko. Znám spíš panstvo tady v okolí, než vesničany. Co je tu nového? Tady se toho moc neděje. Znáte taky Thornfield? Vždyť jsem jeden čas býval
sluhou u neboštíka pana Rochestra. Neboštíka? Což pan Edward? Ale ne, když pak. Já myslel jeho otce. Proto. A pan Rochester žije ještě na tom fieldu? Teď už tam nežije nikdo. Co by tam taky kdo dělal po takovém neštěstí? Jakém neštěstí? Minulý rok dům vyhořel, to jste neslyšela? Koncem léta ožních to chytlo jednou v noci a vyhořelo to do základu. Taková strašná pohroma. A tak nádherný dům. A jak ten požár vznikl? No, jsou to jenom dohady, ale říká se, že tam žila nějaká šílená paní. Byla prý to pánova žena. Dlouho se o ní nevědělo. Hlídala jí nějaká paní Půlová, hodná ženská, ale ráda se napila a pak obyčejně usnula. A ta šílená jí vytáhla klíče z kapsy a chodívala v noci po domě. Už několikrát prý se pokoušela dům zapálit. A tentokrát se jí to zřejmě povedlo. A pan Rochester tam tu noc byl? No jak by ne. Pomáhal vynášet věci, budil čeleť a služebnictvo, které spalo. Chtěl vynést i tu šílenou ženu, ale ta ve svém pokoji nebyla. Jenom spící Půlová. A když vyběhl ven, viděl, že ta žena stojí na střeše a strašně divoce se směje. No, lezl tam za ní a ona skočila dolů. Co se jí stalo? Hned. Já jenom dojdu pro ten čaj, už bude hotový. Je tam taky studená kachna, kdyby slečna chtěla. Ne, děkuji, potom. Nejdřív mě dopovězte, jak to s ní dopadlo. No, to si dovedete představit. Skočila z takové výšky. Vlastně ona snad ani neskočila. Spíš jí ujela noha a spadla, jak říkají lidé. No, byla na místě mrtvá. A pan Rochester? Už do něj nic nebylo. Byl jako mátoha. Vrhnul se ještě do plamenu a moc nescházelo a byl by tam málem zůstal. A někteří lidé říkají, že by mu tam bylo líp. Přežil to a co z toho má? Proč? Kde je teď? Ve Ferdínu. Měl tam takový malý stateček. Všechny propustil, i paní Fairfaxovou, a odstěhoval se tam jenom se svým sluhou a jeho ženou. A ti se teď o něj starají. Mohl byste mi opatřit nějaký povoz? Chtěla bych tam jet teď hned. Zaplatím vám, co budete chtít. Popolední tam jede dostavník. Kdybyste s ním jela do Moorheadu, tak ty 2-3 míle už potom dojdete pěšky. Ale nevím, jestli vás přijme. On se teď vůbec s nikým nestýká.
To jste vy, Marie? Ano. Cože ten pes tak divoce štěkal? To nic. To nesmíte, pro boha, jen to ne. Pán nesnáší lítost, proto také žádné návštěvy nepřijímá. Nechce, aby ho někdo litoval. Neříkejte mu, že jsem tady. Chtěla jsem ho jen vidět. Snad zase neodjedete. Připravím vám pokoj tak, aby o vás nevěděl. A když budete potichu, a kdo ví, možná, že nejlepší by bylo všechno mu říct. Ne. Teď ne. Snad se někdy naskytne příležitost. Hledal jsem karafu s vodou. Dala jsem jí na stolek. Podala byste mi trochu vody? Samozřejmě. Prosím. Kdo je to tady? Chcete ještě něco? Kdo je? Kdo to mluví? Maria mě poznala hned. Jan také. Dokonce i Hektor. Jen vy ne. Jana. Jano. Tohle jsme Jany. Zdálo se mi, že ho zase slyším, ale to není možné. Kdyby se tady vzal pod ušem. Tohle jsou doopravdy její ruce. Její tvář. Není to se. Neprobudím se zase do své samoty. Jano, ty ses ke mně doopravdy vrátila, Jano. Vaše Jana je tady. A už vás víckrát neopustí. Kdyby se dělal, jak mě bylo, když jsi utekla, já jsem tě nikde nemohl najít. Měl jsem starosti, co si. Počneš ve světě sama. A to teď nemyslete. Dneska je všecko jiné.
Můj strýc zemřel. Odkázal mi velké peníze. Když se mě necháte u sebe, postavím si dům tady vedle vás a budete si ke mně chodit povídat. Teď, když jsi bohatá, máš jistě spoustu přátel. Mám jediného přítele. A to jste vy. I teď? Právě teď. Budu se o vás starat. Budu vašima očima i rukama. A netvařte se tak smutně, nemáte proč. Už nezůstanete sám, co živa budu. Jano. Jsi mladá. Nemůžeš být celý život mojí ošetřovatelkou, musíš si najít. Kdybych byl zdrav jako dřív, tak bych chtěl, abys... Poprosil bych tě. Aby se stala mojí ženou, ale... Co pak takhle můžu, když... To... Pro mě se přece nic nezměnilo. Chceš se stát opravdu mojí ženou?